Těma pánvičkama. Ouvrez! Ne! Charge en 12 temps. Kone! Tuš! Ne na suknou, nabíjme. Nabíjme, dobře. Déchiré! Tuš! Amorcé! Postupně na těch 12 povelů tu zbraň nabil. Potom samozřejmě tváří tvář nepříteli už se tyhle ty jednotlivé fáze nevelely a vojáci nabíjeli na jeden povel tak, jak stihli co nejrychleji nabít. Což vám ukážeme, až to vystřelíme. Peloton, demi-tour! What?
budeme od vás aspoň takových 50 metrů, abyste zažili trošku, co to je, když na vás francouzská pěchota vypálí a přitom se vám nemůže nic stát. Velo! A na vám! Posrat. To není 50 metrů, ale to je tak 15. 20. 50 to není, ale není to ani 7. Tak max 20, ale to teda už. Kdyby tam byl nějaký... Nemrný. Zdají koníci. Slepice. To mám blatana. Peloton! Or! Como se le fa? Como se le fa? Že jako střílí jeden a pak za ním druhé, ne? Ne, tak kdybych byl v zadě daleko víc, tak střílí třeba pět zároveň, pak dalších pět, pak dalších pět, pak dalších pět a takhle postupně. Pět zároveň za sebou? Ne, jakože... Když si vezmeš, že by stáli... Střelili, ale myslel jsem, že takový čas. A to by vezme nějaký poskládané. Dozvím ho! Teď bude řada. Ucha buď. Romano, jdi do kopce. Dopředu, ne? Na to má... Na to má... To jsem viděl, ale to dělávají takový, co jsem si myslel, že to je zelený. Ale jak vydrž tak pět vteřin. Já víc, že to leží. Sabotáž. Raduje se o tom, jestli... Už.
Mě střílej rychleji a přesněji, tak jsem to nestal. Tady, že Pěchota nebo jezdecko dobilo kanóny a neměli možnosti odvíct, tak měli usilovat vybraní vojáci železné hřeby, které zatloukly do té zátravky toho kanónu. A v těch polních podmínkách nebyla možnost samozřejmě to dělat provoznit, takže ho vyřadili z akce.